Přijíždíme do Národního parku Sequoia. První cesta vede k hoře Mororoq, což je žulový monolit, který nápadně vyčnívá ze zeleného úbočí vzhůru. Z jeho pozoruhodně plochého vrcholu se skýtají výhledy na vzdálenost až 240 km. A na ten vrchol my si pěkně vystoupáme. Další cesta vede do Giant Forest, kde stojí největší sekvoje ze všech. 3000 let starý 100-metrový strom General Sherman Tree. Je jistě vzrušující spatřit strom, o kterém se má za to, že je to největší živá věc na světě, jeho mimořádné rozměry se však v zástupu obdobně monstrózní sekvoji uchopují jen těžko. Tohle mohlo být. Já bych řekla, že to bude borovice černá, která tady roste. A jak jsem vám říkala, tak ta borovice černá je taky hodně vysoká, taky má široký kmen, ale nemá ho do červena, tak jako se to je borovice. Tady to bude asi smrk. A tohleto je sekvoje. Co z toho vyplývá? Málo šišek, teda málo šišek. S malým kašpárkem se dá hrát velký divadlo. Společně se fotíme u třetího největšího stromu, prezidenta.